Já myslím, že to nebylo špatně sehrané, střely tam byly, ale prostě dneska nám asi nepřálo, ale já si myslím, že jako tým jsme zatím šli a že se nemáme za to stydět. To jsme potom dvali golmana, šance tam byly, jak jsem říkal, nepadlo to tam, tak co tomu chybí, tak nula gólu, takže asi góly, no. Herně, já si myslím, že herně to nebylo špatný, že jsme se nutili do pohybu, že jsme to Brno dokázali dostat pod tlak, ale prostě přetaví to v ten gól, no. Tak vždycky každý gól pomůže, ale my jsme prostě ten gól nedali a dneska jsme se strašně nadřeli, ale šance tam byly. Jordan tam trefil v jednom střídání dvě tyčky. Prostě musíme věřit, prostě musíme pracovat a věřit, že se posunu dál. Mám vždycky dá gól někdo, který nedá dva roky gól, tak nám ho vždycky dá, takže to je taková rarita, ale jo, tak tam vlastně ještě ten Vondrc ještě říkal, že to trošku líznul, takže to je to smůla, ale prostě je tam ta obětavost a v tom musíme pokračovat. Hi Sid. Bye Sid. I v kabině kluci, ale na ledě taky, ale prostě my jsme to museli vzít a nikdy jsme to za ně jakoby nezvládli vzít, že nedali jsme gól, ale jak říkám, ta hra nebyla špatná. Tak je to určitě jiná hra, ale prostě to v hokeji se děje takové věci a dostanete tam dva nové kluky a musíte hrát. Vždycky se pobavíme, normálně není to tak, že by někdo někoho dirigoval, prostě řekneme si něco k té hře a to vše. No tak naposledy asi někde v juniorce, no. Tak se běhlo se to tak, že kluci nebyli, Peťa s Rolasem a trenér ukázal na mě, tak mi nezbylo nic jiného, než to přijmout. No právě to nás mrzí nejvíc na tom, že ta kometa dneska byla jedlá a my jsme prostě tady měli zobnout nějaký ten bodík, no. Tak to uvidíme časem, ale jako herně jsme se možná trošku zvedli, ale my potřebujeme sbírat body, protože tam už se to začíná trhat a my to musíme co nejdřív zastavit a začít to tam dotahovat. Tak pro nás je každý zápas důležitý a teďka kor, když máme dva doma, tak my tam necháme všechno a budeme se snažit prostě uhrát doma 6 bodů, aby jsme se posunuli asi ještě ne tam, kde bychom chtěli.